Možnost přihlásit se do přehlídky Park desetiletí měli investoři či projektanti 24 oceněných děl v soutěži Park roku, kterou pořádá Svaz od roku 2003. Možnosti ale využilo jen 15 parků a první příčku tak obsadil Zlínský park Komenského. Je to za dlouhou dobu, za 10 let, je to na území celé republiky, takže je to ocenění, kterého si opravdu velmi vážíme. Když ještě zvážíme to, že to je vlastně odborná porota zahradních architektů, kteří to posuzují, tak je to opravdu ocenění, které nelze jen tak opomenout. Na druhou stranu ovšem otevřeně říkáme, že my jsme ten park rekonstruovali pro občany a jsme velice rádi a největším oceněním pro nás je fakt to, že ti občané navštěvují ten park, že má své využití, že se tam pořádají kulturní akce a že když procházíte tím prvním pěším bulvárem teď ve Zlině, čili školní ulicí, která je propojená opticky i, i cestama s tím parkem, tak to prostě Emotivně oslovuje, to si říct, každého průchozího občana. Porota posuzovala především kvalitu péče, údržby a i to, jak navržení řešení parku prověřil čas, jak park slouží veřejnosti. A právě smyslem soutěžní přehlídky bylo upozornit na skutečnost, že dílo tvůrce parku není nikdy hotovo. Je třeba jej stále tvůrčím způsobem rozvíjet. A to se městu Zlín zatím daří.